zadáváte Stalkera a Warpgate a už produkujete první jednotky a vlastně teď tam máte počet 21 prop, 22 je na cestě a už vlastně opět, až jste někde na těch kolem těch 200 minerálů, posíláte probu na expanzi, kde stavíte Nexus. Tak, po Nexusu, už to teda dál rozbírat nebudu tento build, po Nexusu byste teď prostě nahodili začali stavit proby a tak kolem supply, tak kolem 30 byste nahodili další 2 gateway a potom další gas. Tak to je tak zatím asi tak všechno z této salad mapy. Má někdo dotazy ohledně toho tréninkového plánu nebo něco, cokoliv? Je tu třeba někdo, kdo by chtěl poslat ten tréninkový plán nebo něco? Plánují se určitě jiné rasy, ale je to jedno. Teď momentálně až do této fáze je úplně jedno, jaká rasa se dívá. Tyto mechaniky jsou stejné pro všechny rasy. Jestli někdo hraje Zerga, tak prostě místo toho, že nepojede teď One Gate expanzi, ale pojede 14kovou hačku a bude se snažit prostě makrovat. Například v těch materiálech, co mám od Horora, tak tam je, že vlastně Life, což je teď jakože jeden z nejlepších Zergů, vlastně taky oni vlastně trénují trošku jiným stylem, oni nemají nějaké minerál kapy a podobně, oni trénují tím, že se snaží vlastně dosáhnout 200 maximální, někdy maximální populační limit a předhánějí se v tom, v jakém čase to udělali, tak třeba Startel Life ten dokázal udělat 200 asi někde v 11. minutě. Takže určitě tohle i pro Zergy. Jestli jsou tady nějací Zergové, co se dívají, tak pro ně mám taky něco připraveno. To proberu až za chvilku, nebo to spíš jenom vlastně hodím do chatu. Mám pro ně, ale mám to vedle na počítači, na notebooku, takže budu muset odskočit. Mám tady pro Zergy nachystanou takovou vychytávku. Je to takový, není to program, je to zvuk. Zapnete hru, zapnete ten program, nebo vlastně v okamžiku, kdy se vám narodí kvína, tak se to zaktivuje a bude vám to hlásit injekty. Kdy? Bude vám to říkat prostě, kdy máte injektovat. Naučíte se na tom injektovat, bude vám to prostě připomínat. Teď máš hodit injekt. A taky každopádně bude to pro terany, bude to pro všechny. Já vlastně můj cíl je teď udělat tady tyto základní pořady. Na Chronobus to nemám, ale budu to dělat. Budu to dělat já a budu to dělat. Cíl tohoto celého snažení je ten, že teď za začátku se probírají opravdu ty základní mechaniky, jedno pro kterou terasu. Klidně se může dívat na tohle, se může dělat klidně teran a ten prostě nepůjde One Gate Expo, ale půjde One Rax Expo, jo. Já mu ji teda ukázat nemůžu, protože nejsem terán, neznám přesně ty timingy, ale to už je to poslední si to zjistit na nějakém Team Liquidu, kdekoliv, jo, tam jsou vypsané build ordery na Liquidpedii, jo, jenom ten začátek a tady jde o to fakt makrovat, nedovolit, tady tento plán je společný pro všechny rasy, nejenom pro protosy, je to pro všechny, jediný rozdíl tady bude, že tady nebudou proby, ale budou tu SCVčka, mariňáci, maraudři a to je a medivaky, nic jiného tu nebude, jo. Prostě stavit nějaké takové ty normální kompozice, nemaxovat to na SCVčkách prostě. To je chyba. Každopádně v příštích dílech sem budou chodit hosti, budou tady a nebudou to rozhodně protoští hosti jenom, budou sem chodit, ale to až v té fázi, kdy už budeme mít zažité ty základní mechaniky
kdy už budeme schopni nějak uvažovat nad nějakými buildy, nebo co to ty buildy vlastně jsou, jak to vlastně funguje, nad tím, až se budeme schopni zauvažovat, tak sem přijdou hráči a teda doufám, že se bude asi muset zvednout nějak sledovanost, snad se teda časem nějak zvedne, aby sem ti hráči fakt šli. Chtěl bych sem pozvat ty dobré hráče, třeba by přišli, jako jsou to, většina z nich, nebo takto, většina nejlepších hráčů v Česku jsou všechno mý klanoví spoluhráči, takže si myslím, že by všichni přišli, kdybych jim řekl. Určitě se tady objeví nejlepší čeští zergové, teraní, protosové, všichni se to objeví a budeme potom už řešit buildy. Budete nám se moct posílat replaye, všichni, kdokoliv. A my ty hry budeme kritizovat víceméně, budeme vás tam buzerovat, jak děláte všechno špatně a podobně. Já se na to strašně těším třeba. Tak, já si myslím, že to je ode mě vše, no vlastně ještě není, ještě tady mám jednu položku. Mám tady teda položku ohledně streamu. Dneska je teda dost malá sledovanost, mně je naprosto jasné proč, protože když zajdu na Team Liquid, podívám se do homeu a podívám se, že na první stream Dreamhacku se dívá 22 000 lidí, na druhý stream se dívá 16 000 lidí, no nemá cenu pokračovat, prostě dneska je jiný event, který je očividně mnohem zajímavější než můj pořad, tak teda doufám, že spousta lidí se na to aspoň podívá ze záznamu, protože opravdu to tady nechci dělat jenom tak pro srandu. Teďka spíš si teda probereme ty streamy, co to je, jak to je. Možná bych mohl zkusit takový malý experiment, podívám se, co se na tom Dreamhacku hraje. A jestli tam hraje něco zajímavého, že bych vám zrovna vysvětlil, jak se na to dívat. Třeba tohle to by mohlo být celkem zajímavé. Jako pustím vám tady stream na streamu, jakože jak se dívat prostě na ty streamy, než vám teda povím, jaké jsou ty streamy, na které se dívat a tak podobně. I když teda ještě zatím je to pro vás nepředstavitelné, tak zkuste se prostě na ty streamy dívat a zkuste se na ně dívat stylem, že nejenom Bůh ví, jak to ten hráč zahraje, ale přemýšlet nad tím, jak to hraje, proč to tak hraje. A pokud zjistíte nějaké věci, nějaké zajímavosti, třeba dejme tomu, teď tady v té hře zrovna nic nevidím. Teď asi v této hře to momentálně nepopíšu, ale dejme tomu, že třeba byste viděli na nějakém streamu, že nevím, nějaký dobrý protos přijel do teranových bází a něco tam uviděl, třeba dejme tomu, že ten teran nemá gasy a teď ten protos začne něco dělat, tak se klidně začne přidávat, dejme tomu, rychlou expanzi, druhý gasy vezme a vám se to bude zdát možná nepochopitelné, proč takhle hraje greedy, proč nestaví jednotky a takto. Klidně se na to zeptejte na těch streamy, já vám odpovím, je to prostě třeba ten konkrétní případ je protože je jasné, že ten terán bude expandovat, že nebude agresivní, tak si to můžu dovolit. A zkuste nad těma streamama myslet, jakože vidíte, že ten hráč něco naskautoval, nebo něco vidí, něco ví a jak na to reaguje a zamyslet se nad tou jeho reakcí a možná to dojde i vám samotným, že proč to tak udělal, proč teď nahodil druhou forge a začíná dělat upgradey najednou. No, protože si to může dovolit a umožňuje to nějak situace. A bylo by dobré, kdybyste poznali, vy sami potom budete muset dojít do té fáze, že v té hře sami poznáte, kdy si tyto věci můžete dovolit. A to právě je díky tomu sledování streamu. Takže já vám teda můžu jenom říct, kde ty streamy najdete. Tak určitě najdete české streamy tady na playzone.cz, kde tady v položce hry StarCraft 2 najdete streamy. Nebo teď taková malá reklama tady na stránce esuba.eu, tady v položce stream. Taky najdete streamy.
Potom největší takový portál je Team Liquid, kde tady v pravé straně webu najdete streamy, jak HOTS, tak no tak jak vidím, tak ani Dragon, který mívá většinou 2000 lidí, má zrovna 260, takže ten Dreamek to hodně vycucnul, streamují asi 3 lidi a z toho 2 streamují Brood War, tak to jsem ještě neviděl tohleto. Zajímavé. No, tak tady najdete teda ty featured streamy, tady najdete tyto streamy, jakože live streamy, tady v těch kalendářích se celkem pěkně hledá. Já třeba klikněte si na kalendář a tady uvidíte nějaký turnaj, předem víte, kdo bude hrát NASL, bude tam hrát Hack, někdo má rád Hacka, může se podívat, jak hraje proti MMA. Tady vlastně je tady napsáno, za 22 hodin to začíná, takže tady se prostě za 22 hodin se tady objeví NASL EU, Wildcards Day 2, tam bude stream a můžete se dívat. Předem se můžete podívat, co bude za streamy, nebo co bude 24. Co bylo, se můžete podívat na streamy, kdo kde hrál, přičemž ten stream určitě bude mít svůj záznam. Jo, sledujte streamy, sledujte GSL, sledujte MLG, SVC, sledujte ty největší, nejdůležitější turnaje. Když přijdete sem na Team Liquid, tak první, co vás tady bouchne do očí, je tady IPL Las Vegas. Tak se podívejte, co to je prostě, to je skvadra z úplně špičkových hráčů, kteří se za 6 dní a 21 hodin utkají v turnaji, který bude kompletně celý streamovaný. Sledujte ty streamy, učte se od těch nejlepších prostě. To je jediné, co vám můžu poradit. Takže tady ty streamy najdete a hlavně, když si něčeho všimnete v těch streamech, tak se mě klidně zeptejte, proč to tak bylo, proč ti hráči, nebo kdybyste našli nějaký zajímavý stream, třeba nějakou fakt pěknou hru, třeba konkrétně tady z toho IPL, tady video replaye, klidně mi, já to teda asi sledovat moc nebudu mít časově, já se podívám jenom na určité hry, na určité hráče, kteří mě zajímají. Jestli tam bude nějaká dobrá hra, klidně mi napište, která byla dobrá a já potom třeba stáhnu replay nebo i z vodu, to tady potom můžu okomentovat v češtině, ale ne komentovat to stylem on hraje tohleto, on hraje tamhleto a podobně, ale spíš to okomentuju stylem, co se tomu Protosovi honí v hlavě, co je na něm chytrého, jaké dělá věci, proč to tak dělá a podobně. Takže to tak by bylo asi k tomu dnešnímu programu. 1,5 hodiny to trvalo. Já teda doufám, že vám to nějak pomohlo. Ještě bych se chtěl teda zeptat, myslíte si, lidi na chatu, myslíte si, že ta dnešní lekce měla nějaký smysl, nebo že je to pořád tak scestné, jako vlastně třeba ta první lekce byla hodně nepovedená? Co si myslíte, mělo to nějaký efekt? No, těžko říct. Tak. Tak teď už víš, no. Každopádně, jestli se vám teda tento pořad líbí, tak jestli se vám tento program líbí, tak určitě bych byl rád, kdybyste mě se pokusili nějak podpořit. Teď vůbec nemyslím finančně, nebo takto, myslím spíš nějak třeba na nějakém fóru nebo na nějakém chatu, třeba já už vůbec nechodím na třeba SC2CZ kanál, jsem tam hodit prostě o tom, že to nestálo úplně za prd, ať sem ti hráči přijdou, ať je co nejvíc viewerů, ať se mi sem podaří dostat, protože budu potřebovat ty viewery, ať se mi sem podaří dostat nějaké hosty a aby sem ti hosti prostě přišli a mělo to nějaký efekt, aby jsme tady mohli prostě s těma nejlepšíma našima českýma hráčema rozebrat klidně vaše hry. Jo, klidně replay, které mi pošlete. Mně teda přišel už jeden replay od jednoho z vás. Měl jsem ho teda v plánu ho tady dneska okomentovat a takto, ale nakonec jsem se rozhodl, že to neudělám. Opravdu
tam nebylo moc co komentovat. Bylo tam každopádně, byly tam věci, které bych mu dokázal poradit, byly tam techniky, které nevyužíval. Dělal jsem to asi 2x nebo 3x, takže to možná škoda, že to teď komentuju, ale opravdu bych chtěl spíš, abyste prokázali, jestli chcete, abych vám nějak pomohl, abyste prokázali nějakou tu snahu, drželi se tady tohoto plánu, který tady pro vás mám, abyste se zkusili toho držet, abyste udělali ten replay takový, jaký po vás požaduju. Klidně, ať to zkusí Zerg, ať to zkusí Teran, ukažte jiný build, nemusíte hrát za Protose, hrajte za Zerga. Ty mechaniky v podstatě nejsou až tak rozdílné. Pokud zjistím, že to nezvládnu, tak to předám určitě nějakým jiným Zergům, o kterých vím, že jsou kvalitní a určitě by byli ochotní vám pomoct. Určitě, pokud uvidím prostě od vás snahu, tak se vám pokusím pomoct, jak nejvíc to půjde. Ale opět říkám, zkuste nějak propagovat tady tento pořád, nebo propagovat. Zkuste, když tak svým známým, kteří třeba tento programu neví a víte, že hrají StarCraft, zkuste jim to doporučit. Ne takové to, že já jsem bronzák, kámoš je taky bronzák, tak já se teď budu zlepšovat a potom budu platina a budu se mu smát. Tak to snad nebude. Zkuste když tak nějak to dát pro veřejnost. Tak replaye se posílají teda na e-mail, který tady znova napíšu. Jinak každopádně brzo se objeví na starcraftcz.com ve fóru speciální položka tohohle pořadu. Já tam budu vlastně moderátor, teda doufám, teda jestli to vyjde, možná nebudu vůbec nic, ale možná budu jenom řadový uživatel jako vy. Já bych jediné, co bych chtěl, mít nějakou zvýrazněnou barvu svého komentáře tady v tom fóru, vlastně tady v tom threadu, budu tam každý týden psát všechno ohledně tohoto, jaký bude program, co se bude dělat, budu to všechno uploadovat na YouTube, všechny tyto videa, se všemi popisky z build loadery podrobně, budu tam všechno dávat, aby si to mohl každý, kdokoliv by chtěl najít a napnout a podívat se teda. Taky bych chtěl ještě něco, a to jsem zapomněl, co teď. No, zapomněl jsem co, takže už asi nic. Takže, to je asi teda pro dnešek všechno. Teda doufám, že se vám to líbilo. Teď bude teda následovat stream komentovaný v češtině, takže kdo chcete, můžete se dívat. Každopádně si dám teda kuřáckou pauzu. Tak já vám teda děkuju, že jste přišli. Jo, už něco jsem chtěl říct, teda nakonec, ještě před tím poděkováním. Ještě vám děkovat prostě nebudu. Nějak mi ten nebere mou beta složku. Já se na to teda podívám. Já nevím, jestli vůbec bere mou beta složku, ale každopádně funguje. Nevím, jestli máš teda nejnovější verzi. Takže já dám diagnózu. Mě to normálně vzalo folder, jakože nemám tu ani napsaný beta folder. Tady folders. Install folder, já mám normálně tady nastaveno. Já mám standardně nastavený StarCraft jako Wings of Liberty, ale očividně to funguje i z Heart of the Swarm, takže asi to tam nemusí být nastaveno. Tak. Teda tohle jo, už něco jsem chtěl teda říct dál. Každopádně, pokud nestíháte pokaždé každopádně, jestli máte zájem, dejte si follow na můj stream. Víceméně každý den
ten náš coaching máme jenom to pondělí, čtvrtek od 19:00 je teda ten coaching trošku jiný, je to víc do hloubky, řeší se jiné věci, než se řeší na takových mini coachingzích, které můžete vidět, třeba když si dáte tady mou historii nebo videa, můj archiv, tak tady vidíte coaching díl 1,5 a další díl 1,5, který má každý skoro hodinu. Jo, neřeší tam takové věci jako teď, řeší tam jiné věci, většinou tam sleduju progres padavanů a podobně, ale taky určitě si myslím, že pro spoustu hráčů možná zajímavé, není to zase tak dlouho a myslím si, že za tento coaching, za tu 1,5 hodiny se naučíte víc, než byste se za 1,5 hodiny naučili na ledru, což upřímně za 1,5 hodiny se na ledru v bronzu možná ještě zhoršíte, než zlepšíte. Tak jo, tak já teda budu čekat, že snad dorazí nějaké ty replaye. A asi se s vámi zatím rozloučím, teda aspoň na tu chvilku, jestli tady někteří z vás teda zůstanou a podívej si na můj komentovaný stream, tak budu jenom rád. A tak jo, tak se teda mějte. Já se ještě teda zeptám svých padavanů, ať jdou teda zpátky na TeamSpeak, ať si mě odmutnou. A ještě s něma něco pořeším. Tak co, máte mě odmutovaného? Jo. Jo. Tak co, máte nějaké dotazy ještě vy, vyloženě? V tuhle chvíli asi ne. Já bych třeba chtěl se vás zeptat zrovna, vy jste teda už říkali, jste zkoušeli tady nějaké jste zkoušeli podle tohoto programu teda jet, kolik her jste tak odehráli už? Já jsem jich dal asi 4 nebo 5, s tím, že první hru jsem si nastavil APM na nějakých 70 asi a zaseknul jsem se asi v 6. minutě, no a při těch posledních hrách už jsem dával to APM přes 100 a do těch 10. minuty jsem se dostal v tom prvním kole, jakoby těch 800 minerálů. Nepřejít, to se mi docela dařilo. A ty Speeďáku? No, nevím, asi 6 her. A ten první level je také jednodušší. V pohodě. Tak jasně, tak v tom případě mi teda pošlete replay té hry, o které si myslíte, že byla nejlepší. Já to nemůžu teď teda na streamu tady nějak prohlížet, protože já si tu každou hru budu muset prohlédnout několikrát, plus analyzovat vlastně Fast 2 Gears a podobně a pokusím tam najít nějaké mechanické chyby, které vám řeknu, a vysvětlím vám, jaký je nedělat, proč nedělat, jaký to mělo efekt, jaký to mělo vliv. Jo? Takže jestli si myslíte, že už jste připraveni na další úroveň, tak mi to pošlete. Klidně už začněte pomalu i tu další úroveň trénovat, ale je dost možné, že vám to potom zbuzeruju. Okay. To já to ještě vyhruju během zítřka, takže ode mě ještě nic nečekej. Dobře. Vím o tom, že padavani jsou víc nahlas, bohužel mám špatný mikrofon, ale příští týden už bych měl mít nový mikrofon, takže už by ten zvuk měl být v pořádku. Tak já se teda s vámi rozloučím, jdu si zapálit a vlastně potom vrátím se, tak dám si chvilku pauzu do konce, tak počítám, že nějak kolem před 9 nebo v 9 bych mohl začít hrát, takže kdo z vás má zájem, tak určitě se můžete podívat. Jinak, jestli máte jakékoliv dotazy, napište to do chatu, když se vrátím, určitě rád odpovím. Tak, zatím teda se mějte, čau čau.